Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, Havlovští mlasové, no a dnes tedy bohužel i ty, Jirko Ovčáčku. Jiříku, Jiříku, ty jsi to zase vyměoukl, co? Já si někdy říkám, víš, co se ti to tehdy stalo v té druhé třídě, když tě odvedla Maruška Kolenatá na záchod, že ti něco ukáže. Teď do té doby jsi byl takový bystrý kluk. Tak pojď, pojď. Vysvětlíme si to, jak je to s tou EU a s tou třetí říší, jo? Podívej, tu třetí říši vedl takový hrozně zlý pán, víš? Jmenoval se Adolf Hitler. A ten pán, ten chtěl vyvraždit úplně celé národy, víš? A kdyby to trvalo dost dlouho, tak on by vyvraždil i nás. Ano, ano. A víš, proti té třetí říši bojovala spousta statečných lidí, a mnozí z nich za to zaplatili i životem, víš? No a Evropská unie, víš, ono to je takové společenství států a my jsme jeho součástí. A není to tam jako úplně ideální, to určitě ne, ale víš, přece jenom oni nás třeba neokupují, jo, to ta třetí říše, jo, ta tady měla vojáky a. Oni nás neukupují. Vlastně, když to tak vezmeš, tak poslední, kdo nás okupoval, tak byli kamarádi pana prezidenta Rusové. Ale to se jdeme teď katát. A víš, pokud jde o ten tuzemák, to není tak, že by ti EU zakazovala pít tuzemák. I když já si myslím, že byste toho s panem prezidentem pít opravdu neměli, protože ti evidentně nedělá dobře, ale tady jde spíš o to víš, že v tom tuzemáku je taková látka. Po které by to mohlo s tebou být ještě trošku i horší, víš? A Jirko, prosím tě, probral si to s panem prezidentem, to s tou EU a třetí říší, víš, totiž on, pan prezident říkal, že je eurofederalista a to vlastně znamená, že by pan prezident chtěl, abychom byli ještě jako mnohem více součástí té Evropské unie, než jsme. Jo, taky si vzpomeň, že pan prezident nechal na hradě vyvěsit vlajku Evropské unie, která tam třetím nebyla. A Jirko, nehraj už si s tím Tomiem. Fakt ten kluk na tebe nemá dobrý vliv. A upřímně řečeno, taky v tom má dost bramboračku. Podívej, ten Tomio říkal, že něco o svobodě slova a nějaké čtvrté říši. Víš, upřímně, kdyby Tomio chtěl svobodně mluvit v té třetí říši, tak by asi nestihl říct ani Japonec, víš? No, tak buď hodný.